se na něj podívejte, jak vypadá. Jaký syn, taková matka. Co si to dovoluješ? Co si dovoluješ ty? Jak vůbec můžeš se s vlastní mámou takhle mluvit? Jak ty můžeš mluvit se svým synem takhle? Jo, měla jsem na tebe zařvat dřív a pořádnějc. Hmm? Možná by to dopadlo jinak. No, asi ne. Víte, zmizela třeba varná konvice. Já jdu ráno do práce, v tom poklusu už si nemám na čem ani uvařit rychle to kafe a to jsem pak celý den jak praštěná bez té kávy. To byl starý šrot. A kam si dal moji televizi? Teď si u ní seděla jenom a nic jiného si nedělala. Úplně nohy na stole, ani si nehla prstem. A po 12 hodinách v práci v jednom kuse si myslíš, kam bych si ty nohy měla dát? Taky si potřebuji odpočinout. A pak do lže, ty jsi u ní ležela, i když si měla volno. Prostě nic neděláš. A ty máme si myslíš, špínu a smrad. Na to, abych prostě neděláš. Někam jela. Ona to tady neřekne, ale ona se ráda napije. Takže. No dovol, když si mám v práci zimu, v té boudě na tom nádraží je v zimě nesnesitelná zima a že si večer doma uvařím jeden grog, to přece neznamená, že jsem alkoholik. No jasně, a na jaře je tam taky neumření, víte, jídlo doma nemáme, ale pivo a rum tam máme vždycky. Ale já si to kupuju za svý, ty jsi mi na to nedal ani korunu. No jasně. Tak co ti je potem? Pane odpůrce, když nejste nemocný, nemáte žádné potíže, proč nepracujete? No tak se na mě podívejte, já jsem nezaměstnaný, jsem chudák, jsem žebrák, protože to. Protože ti to vyhovuje evidentně. Ještě, že mám tebe a střechu nad hlavou. Děkuju ti za to. Pane odpůrce, je to pravda, že užíváte drogy? Nevím, na co narážíte. Jak často užíváte alkohol vy? To jako ze mě chcete udělat alkoholika, z něho feťáka nebo co? Můžete mi laskavě odpovědět na otázku, paní navrhovatelko? Popravdě jsem tady řekla, že si občas uvařím grog, protože v práci zima. Ale to ještě neznamená, zdaleka to neznamená, že jsem alkoholik. Za jistých okolností by možná člověk ženu, jako je Ludmila Čejková, politoval. 20 let žije sama, bez muže. Vychovává syna a životem se protlouká, jak se dá. Ona tvrdí, že je celý svět proti ní. A dnes už dokonce i syn, pro kterého celé roky žila. Ale je její vidění světa opravdu objektivní? Není to celé náhodou trochu jinak? Soud dnes bude hledat pravdu ukrytou ve sporech a v nenávisti mezi matkou a jejím synem. Dobrý den. Posaďte se. Soud zahajuje jednání v právní věci návrhu o náhradu škody na návrh navrhovatelky Ludmily Čejkové proti odpůrci Kristiánu Čejkovi. Před jednáním se soud pokusil o smír účastníků, k němuž ovšem nedošlo. Nadále konstatuji, že na jednání jsou přítomní oba účastníci jednání i se svými právními zástupci. Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručený soudu, nebo ho chcete nějak doplnit? Na podaném návrhu trvám. Víte, je to do nebe volající, jak se ke mně syn chová. Děkuji, můžete se posadit. Ludmila pracuje v trafice na železniční stanici, kde je často velká zima, za velmi malý plat. Jediná její radost je proto sedět doma v teple, pít grog a dívat se na oblíbené telenovely. Matka je alkoholička a ona mi chce něco vyčítat? Pane odpůrce, postavte se. Jaké je vaše stanovisko k návrhu? No já si myslím, že matce asi přeskočilo, protože já jí ničím neškodím. Ona škodí mě a ničím mi celý život, já na tohle nemám fakt náladu. Děkuji, můžete se posadit. Kristián nikde nepracuje, protože s jeho vizáží si ani nemá šanci najít slušné zaměstnání. Toho ale netrápí, protože má kamarády a svůj svět, kde se cítí šťastný. Matka ale do tohoto světa nepatří. Raději nemít žádné dítě, než mít takového syna, jako mám já. Pane právní zástupce navrhovatelky, předneste váš návrh. Vážený soude,
Moje mandantka je matkou odpůrce, se kterým žije ve společné domácnosti. Ten v posledních 3 letech jedná tak, že moje mandantka v důsledku tohoto jednání utrpěla škodu na svém majetku. Proto navrhuji, aby soud uložil odpůrci povinnost nahradit mé mandantce způsobenou škodu, a to ve výšce 60 tisíc korun. Děkuji. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Ve svém návrhu uvádíte, že odpůrce je váš syn. Je váš syn? Ano. Jak dlouho s vámi žije ve společné domácnosti? V podstatě od jak živa žijeme sami dva. A přiznávám, že kdyby se teď chtěl odstěhovat, jenom bych to uvítala. Kdo s vámi ještě žije ve vaší společné domácnosti? Nikdo. Od jak živa jsme sami dva. Ale když přijde ta jeho partia, když si dotáhne ty svý kumpány, tak je u nás plno. To spí i na zemi. Jako ty. No dovol, že na mě nezbývá místo. Zbývá. Chová se ke mně, jako kdybych byl cizí. A to jsem její jediný dítě. Paní navrhovatelko, jaký je váš rodinný stav? Jsem rozvedená. Kristiánův otec nás opustil, když mu bylo 5 let, a už jsem si nikoho nenašla. A je to pro mě těžké, že jsem na všechno zůstala sama, ale od Kristiánova otce jsem nikdy neviděla ani korunu. Pořád se někde prostě toulal. Chvíli na Slovensku, chvíli dokonce v Maďarsku. Já se mu nedivím, že jste ho nedržel. Ty máš tak, co charakteru mluví. Jsou problémy, které se synem máte? Se na něj podívejte, jak vypadá. Jaký syn, taková matka? Co si to dovoluješ? Co si doleš ty? Jak vůbec můžeš se s vlastní mámou takhle mluvit? Jak ty můžeš mluvit se svým synem takhle? Jo, měla jsem na tebe zařvat dřív a pořádně. Možná by to dopadlo jinak. No, asi ne. Paní navrhovatelko, jediný problém, který se synem máte, je to, jak vypadá? Ne, víte, začal kouřit, začal pít, začal brát drogy. Nikde nepracuje. To jsou keci. Mě akorát leze na nervy. Ty mě taky. Kde pracujete? V trafice na nádraží prodávám. A jaký je váš měsíční příjem? 11 tisíc, tedy když nemá manko. To je váš jediný zdroj příjmu? Jediný. Já fakt už nevím, co by se ještě muselo stát, aby tenhle ten začal něco dělat. Tak to víš, je těžká doba, není práce. No když budeš s takovouhle někam chodit o místo, tak kdo myslíš, že si tě vezme? To já nevím. Co uvidí? Přispívá vám odpůrce na vaši společnou domácnost? Ne, nepřispívá. Ani korunu. Vy uvádíte v návrhu, že vám odpůrce způsobil nějaké škody. Jakým způsobem to udělal? Víte, v podstatě mě připravil o všechno to málo, co jsem kdy měla. Co? Jsi nikdy nic neměla? Ani já jsem nikdy nic neměl. U tebe vůbec. Ty vůbec nevíš, co to je něco mít a něčeho si vážit. No nevím, protože jsem nikdy nic neměl kvůli tobě. V návrhu uvádíte, že vám způsobil škody tím způsobem, že vám odnáší z bytu věci. Ano, víte, zmizela třeba varná konvice. Já jdu ráno do práce, v tom poklusu už si nemám na čem ani uvařit rychle to kafe, a to jsem pak celý den jak praštěná bez té kávy. To byl starý šrot. A kam si dal moji televizi? Vždyť si u ní seděla jenom a nic jiného si nedělala. Úplně nohy na stole, ani si nehla prstem. A po 12 hodinách v práci v jednom kuse si myslíš, kam bych si ty nohy měla dát? Taky si potřebuji odpočinout. A pak dolže, ty jsi u ní ležela, i když si měla volno. Prostě nic neděláš. A ty máme si myslíš, že nemám smrad, na to, abych prostě neděláš. Někam jela. Ty na všechno kašleš. Jo? Jo. A když se ti to nelíbí, tak proč ty s tím něco neuděláš? Kdy ty si doma něco nenavaříš? Udělal? Co? A co děláš ty? Třeba navaš někdy taky, to by tě a taky nezabilo. A proč bych ti měla vařit? Podívej se konečně na sebe, jsi dospělej chlap a měl problém by si je, se o sebe problém začít je, drhá starat matko, sám. Že ty jsi mi nic ani nenavařila, když jsem byl malej. Nějaká paštika s rohlíkem, to je jediný, co jsi mi kdy dal žrát. Když jsem šla celý den do práce, co jsi čekal, že dostaneš k večeři? Tak si mám jako malej navařit sám? Já jsem na tu večeři, na tu paštiku musela vydělat. Jo, ty jenom paštikuješ. Paštika, díky za to. Paní navrhovatelko, co si myslíte, že s odnesenými věcmi dělá? Máte pocit, že je prodává? Mám pocit, že je prodává, protože jinak si nedovedu vysvětlit, kde krom toho, že mi sem tam zmizí peníze, by měl peníze na to kuřivo, na ten alkohol, co požívá a tak. To jsou keci. Prostě mi mizí i peníze. Jak jste dospěla k částce 60 tisíc korun? Víte, jednoduše, prostě jsem se naštvala, řekla jsem a dost a sečetla jsem všechno, co zmizelo. Varnou konvici, kožich, zlato. Jaký kožich? Prostě všechny ty věci, co doma byly. To je všechno úplně zbytečné věci jsou. Úplně zbytečný k ničemu. Ten kožich byl prolezlej nějakou havětí. Ale molama, byla to moje, pravá smrděl liška. Nějakým naftalínem. Pravá liška, to byla pravá katastrofa. Já bych si měla ráda, že jsem tě to zbavil. Děkuji, paní navrhovatelko, soudu to zatím stačí, můžete se posadit.
S takovým dítětem je to strašný život. Když už jsem měla nějakou korunu, musela jsem si dát do sáčku na krk, na noc, aby mi nesebral sráč jeden. Paní právní zástupkyně odpůrce, předneste vaše vyjádření k návrhu. Vážený soude, můj mandant nejednal způsobem, jehož následkem by byla škoda na majetku navrhovatelky. Proto není možné mluvit o škodě způsobené jeho zaviněním a z tohoto důvodu navrhujeme, aby soud návrh navrhovatelky zamítl jako nedůvodný. Děkuji. Děkuji. Pane odpůrce, postavte se. A nyní se můžete k návrhu a k tomu ke všemu, co jste tady vyslechl, vyjádřit. No tak já si myslím, že je to směšný, protože matka dobře ví, že já mám prázdný kapsy. Nikdy jsem nic neměl. A i kdyby vysoudila milion, tak sorry, ale já nic nemám, takže jako... Jsi měl taky konečně začít dělat, ne? Jo, nemám kde, nikde mě nechtějí. Pane odpůrce, jak vy vnímáte soužití s vlastní matkou? Nevnímám, prostě my spolu jsme, prostě spolu nežijem v podstatě ani. Jsme spolu, že spolu prostě musíme bejt. Mě to nebaví, já jsem doma co nejmíň, protože ona na mě v jednom kuse řve, furt do mě rejpe, furt má nějaký problémy. Mě tohle leze na nervy a prostě jdu domů se maximálně vyspat nebo najíst, protože já nechci snášet. Ano, to je přesně ono. Jenom přijde a vyžere mi ledničku. No a co tam máš, samý pivo, jenom rum, tam máme vždycky, žádný jídlo, já možná k paštiku. A proč bych tam teď měla kupovat jídlo, když mi všechno hned sežereš? Ale hlavně, že tam máš rum a ty pivo. Si domů donesl korunu? A ty si domů něco koupil, že přijdeš a najíš se? A za co? Pane odpůrce, navrhovatelka uvádí, že jí z domu bez jejího vědomí a bez jejího souhlasu odnášíte nějaké předměty. Můžete se k tomu vyjádřit? Paní soudkyně, to prostě třeba ta konvice, to byla prostě děravá, úplný šrot, nepoužitelná. Prostě úplně k ničemu, válí se to tam, tak jsem to vzal a vyhodil, protože nechci, aby se nám doma válely nějaký krámy. A co jiné, mluví soud, paní navrhovatelko, nebudete přerušovat, když mluví soud. Braňte. Co jiné hodnotné předměty? Byla tady řeč o kožichu, o zlatě. Ten kožich, to mi můžete věřit, byl úplně hrozný, úplně prolezlej nějakou havětí, nepoužitelný. A co se týče zlata, tak to vůbec nevím, že by matka nějaký někdy měla. Měla. Dva prstinky, tři řetisky a hodinky mi zmizely. To jsou lži. Pane odpůrce, podílíte se na financování vaší společné domácnosti? Ne, protože já jsem nezaměstnaný, jsem chudej, jsem v podstatě žebrák. Takže jsem tak rád, že mám tu svoji matku a střechu nad hlavou. Pane odpůrce, odpovězte teď soudu jednoznačně a přímo. Odnesl jste z vaší společné domácnosti předměty, o kterých tady byla řeč? Ne, jenom samý starý krámy jsem odnes. Pokud jste to neodnesl vy, tak kam ty věci zmizely? Tak já nevím, tak možná je odnesla do zastavárny ona, protože... Ona, víte, ona to tady neřekne, ale ona se ráda napije. Takže. No dovol, když si mám v práci zimu, v té boudě na tom nádraží, je v zimě nesnesitelná zima a že si večer doma uvařím jeden grog, to přece neznamená, že jsem alkoholik. No jasně, a na jaře je tam taky neumření, víte, jídlo doma nemáme, ale pivo a rum tam máme vždycky. Ale já si to kupuju za svý, ty jsi mi na to nedal ani korunu. No jasně. Tak co ti je potem? Pane odpůrce, jste ochotný uhradit částku za odnesené věci? Ne, nemám z čeho, já nekradu. Ne, a ne málo. Děkuji, soudu, to zatím stačí. Myslím, že stačí jediný pohled na odpůrce a každému je hned jasné, že neříká pravdu, ani když někomu říká dobrý den. Pane právní zástupce navrhovatelky, máte nějaké otázky na odpůrce? Ano, mám, děkuji. Prosím. Pane odpůrce, máte představu, kolik stojí nájem v bytě, který obýváte spolu s vaší matkou? Jo, my za tu boudu i platíme a myslím, že to máme zadarmo. Za jakou boudu? Bydlíte tam a jaké my? Vy snad něčím přispíváte? Vaše matka platí za ten byt měsíčně 3,5 tisíce. Přispěl jste jí někdy na tohleto nájemné nějakou částkou? Tak já jí nepřispěl, tak ona nepřispěl. Byla u notáře a nechala mě vyškrtnout, takže já nic nedědím, takže ano. Je to její byt, ať si za něj platí sama. No ale máš tam trvalý pobyt, užíváš ho, tak by si se měl podílet. Pane odpůrce, kolik je vám let? 25. Máte nějaké zdravotní problémy? Nemám, trápí mě jenom moje matka, která se ke mně chová hůř jak soused ke svým psovi. Jak to, že vás trápí? Protože... To je jedno. Pane odpůrce, když nejste nemocný, nemáte žádné potíže, proč nepracujete? No tak se na mě podívejte. Já jsem nezaměstnaný, jsem chudák, jsem žebrák, protože tohle... Protože ti to vyhovuje evidentně. Ještě, že mám tebe a střechu nad hlavou. Děkuju ti za to. Pane odpůrce, je to pravda, že užíváte drogy?
to matka zveličuje. Víte, já si občas dám třeba trávu, víte, zahulím si, ale to je v každý normální zemi normální. Jako prostě je to legální. S kamarádama si občas potáhnu, ale to je tak úplně všechno. A co třeba alkohol a cigarety? Tak když mám, tak si dám. Když nemám, tak nemám. Tak jsem spokojený i bez toho. Dobře, takže kdybychom to sečetli, takže máte měsíční výdaje na nějaké to ošacení, na nějakou stravu, alkohol, cigarety a, jak jste teď zmínil, marihuanu. Kde na to berete peníze? Jak jsem říkal, já jsem skromný člověk. Když se nenajím u matky, najím se u kamaráda. Pane odpůrce, kradete věci z bytu mojí mandantky za účelem, abyste si opatřil věci, které jsem právě vyjmenoval? Ne, nekradu. Nekradete? A ne, málo. Já tady mám několik dokladů ze zastavárny. Říká vám to něco? Ne. Ne? Je tam vaše jméno? Jo. Jo? Tady například jste zastavil hodinky mojí mandantky, tady jste zastavil rádio mojí mandantky a tady dokonce sadu křišťálových sklenic. Jo, a k čemu jí to bylo? Víc se tam stejně valelo, jenom se na to prašlo úplně zbytečná. Takže nepopíráte, že jste to zastavil? Ty skleničky, jo, o tamtom nevím. O tamtom nevíte, pořád je tam vaše jméno a vy o tom nevíte. Tak já nevím, prostě. Já nevím, jak se tam dostalo. Já bych řekl, že nějaký problém asi máte, pane odpůrce. To je váš. Takže názor. Se vracím k základní otázce. Kradete věci z bytu mojí mandantky za účelem, abyste si opatřil věci, které potřebujete. Připomínám tyhle ty doklady ze zastavárny. Já vemu jenom to, co ona nepotřebuje. Úplně zbytečné věci, co se tam válej a jsou k ničemu. Úplně zbytečný, to je pouze váš názor, pane odpůrce. Každopádně tímhle vaším jednáním vznikla vaší matce škoda ve výšce 60 000 korun a je naprosto legitimní, že je po vás vymáhá. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně odpůrce, máte otázky na navrhovatelku? Ano, děkuji. Prosím. Je sice pravda, že můj mandant není zrovna vzorem morálky, ale není jediný, kdo má problémy, že ano? Nevím, na co narážíte. Jak často užíváte alkohol vy? To jako ze mě chcete udělat alkoholika, z něho feťáka nebo co? Můžete mi laskavě odpovědět na otázku, paní navrhovatelko? Popravdě jsem tady řekla, že si občas uvařím grog, protože v práci zima, ale to ještě neznamená, zdaleka to neznamená, že jsem alkoholik. Grog, tedy rum a pivo. Protože vy nepijete nic jiného, než jen pivo a rum. No a vy už jste zažila někoho, komu trocha rumu ublížila? Ale vám trošku ano, protože vy se vždycky opijete do němoty. Víte, já jsem hodně citlivá na alkohol, mě stačí opravdu velmi málo. Ale alkoholička teda opravdu nejsem. Vy jste zmínila, že pijete alkohol, když je vám zima, dokonce jste i řekla, že vám je zima v práci. Vy pijete i v práci? Ne, to bych do té práce nemohla chodit. Já se prostě potřebuju zahřát večer, když přijdu domů. Dobře, je pravda, že do práce chodíte, ale když nejste v práci nebo jste po práci, tak jste opilá do nepříčetnosti. To není pravda. Můj mandant si vás i několikrát vyfotil. Vy se co buď si to někde válíte. Někdo dovolil si mě fotit. Jo, tak když se tam balíš, asi můžu dělat, co chci. Ještě bys měla být ráda, že jsem tě třeba odnes do postele. Vy se buď někde válíte a nevíte o sobě, nebo ležíte na záchodě a tak podobně. A to jsem měla střevní chřipku. To jsou lži. Co ty tak víš o životě? Tak určitě nic, když mě nic nenaučila. Asi tak jako ty vím o životě. No vidím, jak se k tomu učení stavíš. Jak se stavila ty k učení? Já? Podívej se na mě. Já si stojím na svých nohách, bydlím ve svém bytě a živím se za své to, co si svýma rukama vydělám. To je jediný, co jsi dokázala. Úplně nic. Nic? No? I tebe jsem vychovala. No? Jo a jak? Jsem měl úplně hrozný dětství, nedostal jsem ani najíst. Nemohl jsem být ani doma. Nic. Vyhazovala sně ven. Paní navrhovatelko, my tady nebudeme posuzovat, zdali jste nebo nejste alkoholička. Ale to, co je podstatné, víte, kdo se o vás vždy postará? Kdo vás umyje, převleče, uloží do postele? Víte, jak dlouho já jemu jsem utírala prdel a sopel u nosu. Mohl by se jednou o něco taky postarat on. Vy pracujete v trafice na živnostenský list, je to ano. Tak? Je to tak, protože kdo vás dneska zaměstná, každý chce ušetřit, aby neplatil ty odvody. No ale to znamená, že vy si nemůžete jen tak dovolit nepřijít do práce, že ano? Ne, opravdu dělám téměř denně. A za poslední rok jste měla zdravotní problémy, vy jste si zlomila nohu při obědové pauze. A tak mi tedy řekněte, kdo za vás ty 3 týdny, co jste byla nemocná, pracoval? No byl to horor, protože jsem měla 3 týdny sádru, opravdu. Ale to bylo poprvé, co on něco dělal. A doteďka, ani mi to nepřipomínejte, jaký binec mi v tom udělal a jak dlouho jsem to dávala do pořádku.
A kdo se o vás ty 3 týdny mimo to, že místo vás chodil do práce, staral? Kdo vám vařil, vaše osobní hygiena, kdo vám s ní pomáhal? No Kristián, ale těch peněz, co jsi mi sebral. No to jsem vzal, abych ti taky koupil něco jiného než rům. Taky nějaký mlíko, nějaký mléčný výrobky, aby se ti ty kosti zahojily. Tak vidíte, váš syn není zas tak zlý, jak vy si myslíte. Jasně, že koupil jedno mlíko. Možná kdybyste se, neskákejte mi laskavě do řeči. Možná kdybyste se více snažila si najít k němu cestu, vypadalo by to u vás doma jinak. Děkuji, z mé strany je to všechno. Děkuji. Já vím, že můj klient vypadá trochu divoce, ale kdybyste s ním chvíli normálně mluvili, tak jenom zjistíte, že on neví, kdo je a kam patří, ale zlý určitě není. Soud pokračuje v jednání výslechem svědků. Předvolávám svědkyni Editu Rezeckou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, před soudem jste povinna hovořit pouze pravdu a nezamlčet nic, co o projednávaném případu víte. Rozuměla jste poučení? Ano. Děkuji. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Jsem její sousedka a také kamarádka Kristiana. Víte, Kristian je velmi hodný a pohodový chlapec. Znám ho už 10 let a chodili jsme spolu obědvat na střední a je hrozně hodný. Jak dlouho se s účastníky znáte? Asi 10 let. Přestěhovala jsem se s rodiči do stejného domu, jako tady žijí matka se synem. A vlastně bylo mi 15, tak Kristianovi bylo stejně jako mě. Jste kamarádi? Ano, kamarádíme se už od střední. Děkuji, děkuji, paní svědkyně. Pane právní zástupce navrhovatelky, navrhl jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, řekněte, jakým způsobem života teď žije odpůrce. Tak to vidíte, ne? Co bych měl vidět? Na svůj životní styl? V pořádku, ale na ten svůj životní styl by si měl být schopen i sám vydělat, nemyslíte? Taky, že on si vydělá, když na to přijde, když chce, tak si vydělá. Vydělá, myslíte pod tím to, že krade věci své matce a prodává je? Ne, nic nekrade. Ne, nic nekrade. Ne, a co dělá? Určitě ne. Teď nemá nic krást, teď nic doma nemají, co by tam kradl. Jak to, že nic nemají? Co, nikdy tam co teda dělá pan odpůrce? Starý krán. On kreslí, víte? Vždycky chodí na staroměstské náměstí, tam se sedne na lavičku a kreslí portréty pro lidi. Stojí to 100 korun. A mimochodem, ty portréty jsou moc pěkné. To je úžasný. Já jsem o tom ale vůbec neslyšel, ale za to jsem našel něco jiného zajímavého, jo? To jsou městské noviny. Jsou mladí, zdraví a přece žebrají. Jo? To je... Nečetla jste to náhodou? Ne, nečetla. Škoda, protože kdybyste to četla, tak byste viděla z těch reportážních fotografií i to, já takový článek že nečtu, je tam víte? Pan odpůrce, sedí to tady na kartonu, před sebou má kšiltovku a žebrá. To se mi stalo tak jednou. Já normálně kreslím, vydělal jsem si nějaký peníze na to, normálně za malby. Tohle, jednou jsem takhle byl, jednou jsem takhle žebral a oni mě zrovna vyfotili. Takovouhle ostudu mi děláš. A ty a nejste pro něj ostuda snad? Vy nejste? A co ty mi budeš vykládat o životě? Ty se mnou vůbec nebáš. Ty se podívejte. Ty podívej se, kolik ti je. Co? Ani řveš. Ale chovám se aspoň dospělejíc než vy. Že to není vidět. Aspoň nejsem alkoholička. Ty vůbec nevíš, kdo jsi ještě. Jo, vůbec ale aspoň slyším. Vůbec jí jak lidé se o vás povídají. Slyšela jsi, co jste o vás říkají? Slyšela jste to? Ano, ty jsi ta, co pomlouvá. To už jsem slyšela. Nejsem jako vy, víte? Ne, to opravdu nejseš a jsem za to velmi aspoň ráda. Aspoň rodiče mě vychovávali. Já jo, se o svoje dítě nebudu starat jako ty už se snad živíš sama na sebe? Jo, živím. Jo, čím? Podívej se, jak vypadáš. Kdo ti dává právo s ní takhle mluvit? To je moje kamarádka. Stačí, že už jsi hnusná na mě, na ní hnusná nebudeš. Aspoň mě někdo živí. Aspoň se o mě někdo postará, na rozdíl od vás. Jsou hodně hlavně, že tě v tom vás pokračujte. Děkuji. Paní svědkyně, půjčil si od vás někdy odpůrce peníze? Co já vím? Vy to nevíte? Na moje otázky musíte odpovídat a pokud možno pravdivě. Když mám, tak mu ráda půjčím. Tak mu ráda půjčíte. A co jste mu půjčila, vám i vrátil? Já nepotřebuji, mi to vracel. Nejsem závislá na prachách, jako tady někteří.
Takže vás asi živí někdo jiný, když nejste závislá na prachách někoho jiného. Já bych ti to vrátil, kdybych měl. Až budu mít, taky to vrátím. Ano, to jsou dva, kteří na penězích nelpí. Já bych tě chtěla vidět, holčičko, jak by si se k penězům chovala, když by si na ně vydělávala tak tvrdě a vlastníma rukama a jako tvrdě, já. Jako jestli bys je potom jako když přijdete a jenom chlastáte, myslíte jako chlastaním si vydělám? Nebo čím jako vydělám? No, nebo že by si dala na vaším krámku a nic kromě? A co ty můžeš něco takového čítat, když to děláš celý život? Jak ty mě jdeš příkladem, když seš taková, jaká jsem já, jsme úplně. Vážení, skončili jste, já všechny upozorňuji, že jste u soudu a abyste se podle toho chovali. Paní světkyně, já jsem neřekla, že můžeme pokračovat. Paní světkyně, odpovídejte pouze na otázky právních zástupců anebo soudu. Ano. Rozuměla jste tomu? Ano. Pokračujte. Děkuji. Paní světkyně, vy jste sousedkou účastníků jednání. Slyšela jste někdy z jejich bytu nějaké hádky nebo křik? Tak jsem tam to slyším, no. Jsem tam. Podle vyjádření mé mandantky na ní odpůrce křičí obden. Já to nepočítám. A jediná témata jejich hádek jsou zmizelé věci a peníze? Ježíši Kriste, přece nestojím s hrkem u stěny, ne? To nevadí, paní světkyně, ale kdybyste byla v pozici mojí mandantky, tak byste asi musela uznat, že takovýhle život prostě není k žití. A jaký život, prosím vás, mohl byste mi to vysvětlit? Vy jste to nepochopila, o čem tady celou dobu mluvíme, paní světkyně? Ne, protože kdyby vám někdo vynášel věci z bytu. Už 10 let. Paní světkyně, chtěla jste to vysvětlit. Tak vám to vysvětluju. Kdyby vám někdo vynášel věci z bytu, vaše osobní věci a prodával je, taky by se vám to nelíbilo a ten život by nebyl žití. Nechovala by se jako ona. Nenavážej se do mě. To už by byla vaše možnost, vaše volba. Děkuji, nemám dalších otázek. Děkuji. Máte otázky na světkyni? Ano. Prosím. Paní světkyně, podle vás, jaký má vztah můj mandant ke své matce? Já si myslím, že jí pořád i na ty věci, které mu teda provedla, že jí má pořád hodně rád. Tedy vy víte o tom, že jí měl rád už jako dítě? No samozřejmě. Když jsme byli pubertěci, dost často jsme se o tom bavili a vlastně říkal, jak to hrozně mrzí a že by si hrozně přál, aby si ho máma víc všímala a vlastně, aby ho měla jenom ráda, jako mají ostatní rodiče radí své děti. Takže paní navrhovatelka se mu dostatečně nevěnovala? Já bych řekla, že jsem mu nevěnovala vůbec. Dost často si pamatuju, že na ní řvala, že je další blbej chlap, který zbouchne další blbou ženskou a dělají nešťastnou. A to jsem viděla na vlastní oči. A co se jako mám na ní podívat? Se na něj podívej. Jaká matka, jak ti syn, ne? Jak se chová? Určitě by udělal to samé, a co udělal jeho otec, nechávala ženskou samotnou s dětskem. To bych nikdy neudělal, abych svý dítě měl rád, ne jako ty mě. A vy jste mu snad vysvětlila, že je to špatně? Vysvětlila jsi tomu, jak se má chovat. Podívej se, ty se zastáváš jeho, když on se chová necně. Jo, protože já znám jeho duši, protože jsem se s ním bavila, víte? A nejenom přišla domů. A ty si myslíš, že se s ním doma nikdo nebaví? Myslím, že ano. Teda vím to určitě. Aha, protože po večerech s tebou na chlastu. Já nechlastám, víte? Co ty o tom? Ne. Dámy, skončili jste. Na rozdíl od vás. Dámy, skončili jste. Pokračujte. Děkuji. Paní světkyně, vyslechli jsme si názory obou účastníků jednání. Jak to tedy celé vidíte vy? No, já si pamatuju jednu věc, že Kristian vlastně hrozně moc si přál, aby mohl studovat na umělecké průmyslové škole. A protože vlastně bavila ho grafika a malba taky a řekl to svojí mamce a ona mu řekla, že tam teda studovat určitě nebude. Proč ne? Proč nemohl studovat na té škole, jakou protože chtěl? Protože za tu školu se musel platit a ona řekla, že za to nehodla dávat peníze a ať se vlastně najde jinou školu. Ušetřila na chlastu? A to si myslíte, vy dva, jako že by se tím uživil nějakým uměním? Uživil by se tím víc než tím zedníkem, ne? Kdyby to dělal, tak by se možná uživil, ale to by se nesměl válet doma. A ukažte mi, kolik lidí se asi tak živí uměním. Tak ale to může tak jeden got a pár lidí a ostatní se živí normálně, jako chudáci, jako prodavačky a já. To byla jediná věc, o kterou jsem tě kdy prosil, abych mohl jít na tu školu. A ty jsi mi ten sen zničila, jako jsi mi zničila celý život. Tohle nevyčítej mě. Tohle by si měl říct svýmu tátovi, který utek. Ten tady není. Na rozdíl od tvýho táty jsem se o tebe postarala a ty už konečně mlč. Tak já tady mluvím, ne? Protože s tebou já se vůbec nemusím bavit. Tak se se mnou nebavte. Žádám, konečně mlčeli všichni a odpovídali pouze na otázky soudu anebo právních zástupců. Paní navrhovatelko, jste schopná to dodržet? Jistě. Paní světkyně, ano. Pane odpůrce, pokračujte. Já ještě zareaguji, paní navrhovatelko. Tím vy dva jste myslela mě a paní světkyni?
Já bych vás ráda upozornila na to, že jste u soudu a uvědomte si, s kým mluvíte. Paní svědkyně, na jakou tedy školu si představovala paní navrhovatelka, aby měl jít můj mandant? Řekla mu vlastně, ať jde na školu, kde mu budou za to platit. Promiňte, tomu úplně nerozumím, jak platit. Řekla mu, že musí jít na školu, třeba na zedníka, kde vlastně klukům za praxe platí, když vlastně vymalavají pokoje a tak. Takže vlastně tím ho přinutila jít na tuhletu školu a zakázala mu a zničila mu vlastně jeho životní sen. Mrzelo to tenkrát jeho mandanta hodně? Já si upřímně myslím, že ho to mrzí doteď, protože přece nedělá to, co ho baví. A když nic nedělá to, co ho baví, tak nemá co dělat. Tedy dá se říct, že vlastně celý současný život mého mandanta předznamenala a ovlivnila paní navrhovatelka svými rodičovskými radami a tak podobně. Je to tak? Podle mého názoru ano. Děkuji. Nemám více otázek. Děkuji. Paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Škola to byla dobrá. Děti fasovaly montérky, fasovaly boty. I nějakou korunu si mohl vydělat. A já opravdu nechápu, co jsem udělala špatně, že jsem klukovi dala řemeslo. Jednání pokračuje výslechem dalšího svědka. Předvolávám svědka Teodora Hanuška. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, před soudem jste byl poučen o pravdivosti svých výpovědí, je to tak? Ano. Poučení jste rozuměl? Rozuměl. Děkuji. Pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Já jsem jejich soused, přistěhoval jsem se tam zároveň s nima, s paní Ludmilou. Je to takových 22 let, možná, že víc. To znamená, že s účastníky jednání se znáte pravděpodobně velmi dobře? Znám, protože to jsou malé bytovky a tam se známe opravdu velice dobře. Pane svědku, jaký je váš názor na jejich společné soužití? To je těžký. Paní Ludmila to nemá jednoduchý, protože má jedinýho syna, který se moc nepovedl. A co vy o tom víte? Vy snad víte, jak to u nás je? Posloucháte nás? Neslyšel jste každý mysl? Chovej se slušně. Neříkej mi, co mám dělat. To je soused a nikdy nám nic špatného neudělal. Děkuji, pane svědku. Pane právní zástupce navrhovatelky, můžete klást otázky. Děkuji. Pane svědku, s jakou partou lidí se teď schází odpůrce? Znáte jeho kamarády? Znám, jsou to ty samé typy, jako je on sám. Buď to holohlaví nebo dredy, kouří, pijou, fetujou. Tak to můžete vědět, vy nás nadsledujete. Odkud víte, to víte? Chovej se slušně. Já se buchu akci. Soused nám nikdy nic špatného neudělal. Vidím, co se děje po baráku. Posedávají po schodech nebo jsou dole v hospodě a kouří. Jak víte, co děláme? Vy tam se nás stojíte, koukáte na nás. No ne, ale kouřím ten bordel po vás, že? To, jak víte, že je to po nás? Tam mohlo být už předtím. Pane svědku, mluvil jste teď někdy s odpůrcem o tom, jaký život vede? Mluvím s ním často a domlouvám mu, aby ten životní styl změnil, aby se napravil, protože on to není zlý chlapec a svou matku má rád. No a co vám k tomu odpůrce řekl? Že ho matka nezajímá a může takhle mluvit o své matce? To je na zvážení, ale předpokládám, že vy jste byl rozumný a pragmatický a taky jste se ho zeptal, jakou má vizi do budoucna, jak by chtěl vést svůj život. No, to naznačil. Co řekl? Bude rozprodávat věci z bytu, který ještě zbyly. Co to je za lži? To jsem vám v životě nevěděl. Tohle doslova řekl, že bude rozprodávat věci z bytu? Ano, a případně prodá celý byt. Co to je za lež? Teď mě nechala škrtnout. Já nic nedědím, je to její byt, platí si ho sama a já ho nikdy mít nebudu. Ty jediný, to je úplná lež. A to jsem vám neříkal. O čem to mluvíte, vůbec nevím. Pane svědku, vy jste někdy viděl odpůrce, jak něco rozprodává z toho bytu? Velice často vynáší z toho bytu spoustu věcí, rozprodává to dokonce po baráku. A jak to víte, vy mě sledujete snad z okna? Teďko nedávno jste nabízel punčocháče, který na to jsem ještě nepřišla. Měla asi v zásobě. Pána Bož. Ježiš. Ta ostuda. To tak. Kristiáne, pro Boha, vzpamatuj se, chovej se konečně jako člověk. Jako co mi vemeš příště?
to jako kalhotky, podprsenku a pešť s tím do trhu. Sama si říkala, že ty punčocháče už nepotřebuješ, protože že budeš potřebovat jenom ty stahovačky na křečový žily. Prostě což nepotřebuješ normální. Je. Ty nemůžu mít 24 hodin denně. Ty jsi se mnou byl u doktora, byl u toho, když mi to vysvětloval. Prostě no, potřebuju je, ale jsou strašně drahé a nemůžou se nosit no, pořád. Tak, kdyby si nepotřebovala, tak je prodám. To je jasný. Pane bože. Pane svědku, a pokoušel jste se nějak apelovat na odpůrce, aby změnil svůj postoj k životu a hlavně ke své matce? Často jsme o tom mluvili, ale jeho přístup je neměnný a matka ho nezajímá. Nezajímá ho? To byla jeho jediná reakce? Chodí hlavou. Nemáte pocit, že by tam byl prostě nějaký vztah ještě? Nějaký pozitivní vztah? On tu matku má v podstatě rád, ale už je to asi tak narušený, že... No každopádně takhle se chovat k vlastní matce, okrádatý, to je nepřípustné. Děkuji, nemám další otázky. Já se chovám jako na ke mně prostě. Děkuji. Máte otázky na svědka? Ano, mám, děkuji. Prosím. Pane svědku, nedá se přehlédnout, že vy mého mandanta zase až tak nezatracujete. Samozřejmě, já jsem naštvaný, že dělají bordel po baráku, ale jinak, když byl malý, tak to byl zlatý chlapec. To jako... Co si myslíte podle vás, kde se stala ta chyba, že se z malého zlatého chlapce stal člověk, který je lhostejný ke své matce i sám k sobě? To je těžko říct. To... Dalo se to očekávat, že Kristián takhle dopadne. Děti potřebují lásku a když ji nemají, tak zvlčí jako on. Zkuste to, mně se zdá, že si s mým mandantem docela často povídáte. No, teď už ani ne, ale když byl menší, od těch 6 do těch 12 let, tak byl u nás velice často. A moje žena ho měla velice ráda a měla ho jako za vlastního. A proč byl u vás, když měl svou matku, paní navrhovatelku? No, měl a neměl. Já nechci paní Ludmile křivdit, ale... Povídejte. Vypadalo to, jako kdyby ho vyháněla z domu. Jo, to bylo dítě ulice. Jsem byla do večera v práci. A kde měl být? Bytě sám. Z práce obvykle utekl, protože se tam nudil. Tak jsem byl venku na ulici, to je lepší. Takže se dá říct, že paní navrhovatelka, když byl můj mandant ještě dítě, ho vyhazovala z bytu. Vyhazovala, když jsme byli s manželkou doma, tak jsme ho brali k sobě a dali jsme mu najíst. Uklidnil se tam, protože manželka ho měla jako vlastního. Počkejte, proč se měl uklidnit? Bylo to citlivý dítě a každý ty hádky s tou matkou on těžce nesl a oplakal je. Tedy můj mandant nesl těžce ten fakt, že paní navrhovatelka dávala přednost jiným mužům před ním? Jasně, do trafiky obvykle určitě chodí většinou chlapy. Ne, tak to... A teď k vám domů, veďte. S tebou se tady nikdo v tuhle chvíli nebaví, uvědom si to. To dítě to vycítí a když ho ta matka přirovnává, že z něho bude stejný osel jako z jeho otce, že z něho vyroste stejný debil, jako byl jeho otec, no tak... To citlivé dítě to vnímá a je mu to nepříjemné, samozřejmě. Přiznávám, když je člověk zoufalý, tak kolikrát řekne něco, co vůbec tak nemyslí. Ale myslíš to tak? No, nemyslím. Nemáš ráda. Kdybych se o tebe chlapy nechtěla postarat, tak jsem se nepostarala. Že ti to nevyšlo s otcem, tak teďka nesnaší všechny a já to odnáším. A pak, že takže já jsem nejhorší. Já jsem se obětovala, zůstala jsem jenom s tebou a nelítala jsem někde po chlapech a po zhánění chlapů, tak to mi teď vyčítáš. Tak to nevím, podle mě si teda lítala celý mi dětství. Jo. Hmm. A kdo se staral podle tebe, kdo ti utíral prdel, kdo ti vodil do školy ráno, kdo ti platil kroužky? Starala ses, ale ne dostatečně. Protože jak jsem to měl snášet, prostě že jsi mě párkrát... A co jsem mohla dělat asi tak víc, když jsem byla do večera v práci? Tohle řekni jednou svýmu tátově, že potkáš, až ho dokážeš, si ho dokážeš najít. Já se mu nedím, že od tebe odešel. Ty máš tak co vykládat. Mám. Já vám rozumím a to je právě celá pointa tohoto vztahu a tohoto problému, který tady dneska řešíme. To, že můj mandant, když byl ještě dítě, nedostával dostatečnou péči, lásku, náklonost. Takže ať se teď nikdo nedíví, že se chová tak, jak se chová. A jak to může vědět, že u nás sousedy neměl své otázek děti? No vidíte, zase jste bezcitná. Dobře víte, že manželka velice těžko nesla, že jsme nemohli mít děti a zase to použijete.
otce bezcitného na tom, že jsem řekla pravdu. Neměli jste děti a podle mě nemůžete vědět, co to dítě potřebuje, jak je to náročné se o něj starat. Akor, když zůstanete sám, jako jsem zůstala bohužel já. Pane svědku, já vám děkuji, váš výslech skončil, můžete se posadit. Pane právní zástupce navrhovatelky, předneste váš závěrečný návrh. Vážený soude, jak jsme prokázali, odpůrce, který žije ve společné domácnosti s mojí mandantkou, jedná tak, že jí způsobuje různé škody, přičemž jejich celková výška už přesáhla žalovanou sumu, a to 60 tisíc korun. Vzhledem k tomu, že se i podařilo jednoznačně prokázat, že tyto škody způsobil odpůrce a že je způsobil úmyslně, soudu navrhujeme, aby určil, že je povinný nahradit mé mandantce způsobenou škodu ve výši 60 tisíc korun. Děkuji. Děkuji. Váš závěrečný návrh? Vážený soude, můj mandant neměl nikdy v úmyslu způsobit navrhovatelce jakoukoliv škodu. Avšak vzhledem k tomu, že nemá stálý zdroj příjmu a občas potřebuje nějakou hotovost, vzal někdy z domu matky nepotřebné věci a nějakým způsobem se je snažil zpeněžit. Šlo však vždy o věci nepotřebné a na tom můj mandant trvá. Proto soudu navrhuji, aby návrh zamítl. Děkuji. Děkuji. Soud rozhodne. Přítomní, vstaňte. Soud vyhlašuje rozsudek jménem České republiky. Ve věci navrhovatelky Ludmily Čejkové proti odpůrci Kristiánu Čejkovi o návrhu na náhradu škody soud rozhodl takto. Odpůrce je povinen uhradit navrhovatelce způsobenou škodu ve výši 60 tisíc korun. Proti rozsudku je možné podat odvolání ve lhůtě 15 dnů. Vyslechněte si krátké zdůvodnění. Soud má za to, že bylo prokázáno, že odpůrce skutečně odnesl předměty ze společné domácnosti, ve které žije společně se svojí matkou, za tím účelem, aby je prodal. Vzhledem k těmto skutečnostem soud uznal návrh navrhovatelky jako důvodný v celém rozsahu. Soud skončil. Můžete odejít. Během tohoto jednání si Kristián mnoho věcí uvědomil. I to, že je možná lepším člověkem, než si to o sobě sám myslel a než si to o něm myslí jeho matka. Začal opět víc komunikovat se sousedem Hanuškem, který ho kdysi bral jako svého syna. Ten mu pomohl s prací. Nejdříve začal Kristián jako brigádník ve velkoskladu a teď už získal stálý pracovní poměr v dopravní firmě. Od jisté doby se zdržuje víc právě u tohoto souseda než u vlastní matky, která pije víc a víc a stále je přesvědčená o tom, že chlapi jsou největší zlo na zemi a její syn je toho zářným příkladem.